Čus lidi, tak je tady další dílec. A snad to nebude jenom půlec. Máme tady nějaký další losanda. Dopisy, zase jsem se přeřekl. Opět, tady otevřeme dřív. Napravo nebo nalevo? Dáme pravej. Dáme si pravočkej. Oh yeah. Profesionálně jsem to roztrhnul, profesionálně a stejně to ještě zalepené. Tak co tam najdeme? Koukneme se. Hustý, to vám za chvilku ukážu. Kouknu se ještě sem. Ty vole. Jsem se toho lek. Koukněte, co mi z toho vypadlo. Musel lek, že to je nějaký pavouk, či co. A že by mi pavouci vadili, ty mě nebaví. Hadi, ty mě vadí, Joši. Hadi to jako... Ani náhodou. Teda můj had mi nevadí. Ale jako ostatní tyhle ty pasy. Vůbec bych... To by to se mnou seklo, tady vylíst nějaký had. Brr. Ahoj, Scratching Cards. Moc rád koukám na tvé videa. Myslím si, že to jsou... Že to je videa. A napřed chci poděkovat, že jsi mi odepsal na FB. Žádný los jsem ti neposlal, ale namaloval obrázek. Jestli bys mohl říct mimo kanál ve videm, klidně mě řekni ve videu Vojta Dvořák. Ale něco málo ti tam dám. To je takhle. Pro tvé štěstí. Pozdraví prosím celý Jiříkov, okres Děčín. Pozdraví celý Jiříkov, okres Děčín. Promiň, byl jsem docela upřenej na to, abych to přečet. Ne, že bys to nějak špatně, to vůbec ne. Ale mě to prostě dalo nějak tak práci. Sorry. Promiň, Vojto Dvořáku, moc děkuju, pozdravuju teda celý Jiříkov. Díky tady za ty prachy, to je z dostihu a sázek, to si pamatuju. To bylo ostrý, to jsme hráli furt, jako hodně jsme to hráli. Fakt se mi to líbilo, ta hra. A koukejte na ten obrázek. Oh yeah, to jsem já. Je to vidět. Balík výher, vylučte si výhru, smaragdová sedma, jak se tam schovávám zatím. Lepší... Dárek vyrobený než koupený, asi myslím. Já bych vám to chtěl zaostřit, ale asi. Tak, teď jsem to zaostřil, ale fakt to nemůžu přečíst. Promiň, ale hrozně moc děkuju, strašně moc. Po obrázek se ti povedl, už jen se ho schovám, je super. Prachu teda tady milion litřík v tom. Hustý, tím to teda asi se stírat nepůjde, ale to nevadí. Děkuju ti moc. A koukneme se na další. Co je tady? Ještě tady jsou další, já jsem ani neviděl. Já jsem se tam jenom ten malej. A oni tam jsou takhle veliký, tak se koukneme, co tady máme napsáno. Nějaký zajímavý osy pro tebe, tvůj skalní fanoušek. Oh, na nějaký papíru jsou to je napsaný. Moc děkuju, strašně moc ti děkuju. Skalní fanoušku. Tyvo, kapesný, no to kapesný 30 milionů, nebylo by to špatný takový kapesný. Magický trojky. Trojčičky, no, ty jsou dobrý. Takový úchylák. Jdem se podívat, jdem tady od toho malýho. Za 20 korun, doufám, že tam bude zase to Pěťo jako jednou od toho, jak mi poslalo, to bylo hustý, to narovnal. Za 20 korun 5 kilo, to jsem viděl poprvé. Tak jdem na to, počkejte, jak se to hraje vůbec, vůbec nevím, jak se to hraje, už bych tady stíral. Hej si facku, kámo. Ne. Pokud najdeš dva stejné symboly v řádku, vyhráváte částku uvedenou v daném řádku. Řádek v řádku.
Jo, takhle, to jsou jenom dva. A musí být stejný. Hrníček a hvězdička. A sedmička a hrníček. Takže máme hovníček. Ty magické trojky si necháme nakonec, ty se mi líbí. Dáme si tady. Najdi tři stejné částky a vyhraj jednou částku. Dobrá. Hej, to je tady druhá výhra, tak můžeme poskoušet. Tu hetka je takhle za začátku 2 miliony, 100 tisíc, ne. Tak to je hustý. A dalších 100 tisíc, jasně, tak pojď ještě po třetí 100 litrů. Nekilka. No jo, no. Jasně, další 2 miliony, dyť jo. Tak pojď ještě jednou. Dva tisíce, škoda, že tam nebyly po třetí 2 miliony, ty vole, to by byl velký randál. To by byl velký randál. Další litřík. Pěti litřík, ale to už máme dvakrát pěti litřík. A máme i dvakrát litřík. Tak pojď. Kilko. Já už myslím, že tam bude ten litr, tak pojď. Páďo. Tak aspoň ještě jednou Páďo. Kolik stál los? Páďo tenhle stojí. Tak pojď. Ale to je výhra, je to tam, jen jsem to řekl a jsou tady pěkně vyřádkovaný pod sebou. Páďo, super. Počkejte, kilko máme jenom dvakrát. Sto. Jo, já už jsem myslel, že už tady jsou i třikrát kilko, aby jsme měli 100 Páďo. A ono ne. Ne. Tak jo, parádička. Dobrá kapsička. Máme to tam teda, páďo. Jinak, jo. Super. Paráda. Tak jeden výherní. Jeden nevýherní. A tenhle musí být výherní. A tady máme druhou šanci. Dobře jsem se zasek, co? To čumíte. Druhá šance, já jsem koukal, co tam píšou. Že se hraje o poukaz v hodnotě 33 tisíc od klenoty Aurum. Hustý. A když najdeme Diamonda, tak vyhráme litr. To by taky nebylo špatné. Najít takovýhle. Tak se kouknu. 35. 19. Oh, 21. Dámy a páni. Je tady naše šťastná 21. Jdem ji najít, jdem prostě, to tam bude, já vám říkám, že tam je. To já jsem si už tam hnedka bude jako na začátku, ono ne. 26, co tady máme, 35, 19, 21, 27. 27, jasně. 12, taky ne. 25. 34. Těsně. 29. 11. Chtělo by to ten diamantík. 33. 40 má vůbec žádnou, co to sem pleteš. 22. No ne. 13. 14, to já mám už ty ruce dobře špinavý, co stírání. Strašný. Já jsem teďka jich stíral víc po sobě těch losů. Čtyřicet česká. A 15. No ne, tady nemáme nic, jo. Si děláte srandu, ne. Teď jsem to takhle celý. Ať vidíte, že tam nikde není ani ten diamond, to by se asi nepsali, že tam je někde schovaný a že já jsem to tam takhle nestíral, ale stíral jsem. Moc děkuju, strašně moc. Vyhráli jsme Páďo, byli tam teda losy za 120 korun. Jo, 120 korun, vyhráli jsme Páďo, i to je pěkný. Moc za to děkuju.
I tobě děkuju, abych to teďka nesplet. Vojto, já jsem věděl, že jsi Dvořák a nechtěl jsem říkat Dvořáku, chtěl jsem ti říct jménem. Děkuji ti, Vojto, i tobě. Jste skvělý, mám strašnou radost za tyhle dopisy, prostě. I když tohle co teda byl takový rychlo dopis. Ale jo, hrozně moc vám děkuju, strašně, strašně moc. Pokud mi chcete poslat nějaký dopisy, tak můžete, napište mi zprávu na Facebooku, tady na YouTube, kdekoliv. A pokud se vám video líbí, tak si dejte like, dejte si odběr, cokoliv jenom chcete. Já vám moc děkuju za to, že koukáte, jste skvělí. A zatím se teda s váma loučím, zase u dalšího dílu. Čau, vás!